Futsalové soutěže Kuřimské ligy Malé Kopané letos začaly 30. dubna. Při utkání čtvrtého kola této soutěže mezi týmy Orel Čebín a ABH Design si povíme o této soutěži. Do soutěže první ligy se přihlásili mušketýři Flegmatik, Malhostovice, Mukls, Orel Kuřim, Beta Tišnov, Tigři Maršov, ABH Design a Orel Čebín, kteří si vybojovali účast již v podzimní části této soutěže. První jarní kolo se hrály týmy s několika výsledky. Mušketýři Orel Čebín 6-2, mušketýři Mukls 7-2, Mukls Orel Čebín 2-2, Malhostovice Beta Tišnov 4-3, Flegmatik ABH Design 8-0, Flegmatik Tigři Maršov 7-1, Tigři Maršov, ABH Design 3-6. Utkání Orla Kuřim s Malhostovicemi a Betou Tišnov bylo odloženo. Ve druhém kole se hraném 8. května se střetli mušketýři z ABH Design s výsledkem 1-6, mušketýři Orel Kuřim 0-8, Orel Kuřim ABH Design 6-2, Malhostovice Orel Čebín 6-1, Malhostovice Tigři Maršov 6-3, Tigři Maršov Orel Čebín 4-2, Flegmatik Mukls 5-7 a Mukls Beta Tišnov 3-5. Třetí kolo se hrálo 14.5. a nejprve mušketýři porazili Betu Tišnov 5-3, mušketýři posléze prohráli s Tigři Maršov 4-5 po pokutových kopech v rozstřelu. Tigři Maršov prohráli s Betou Tišnov 3-5. Malhostovice prohráli s ABH 4-5 opět po pokutových kopech. Malhostovice porazili Mukls 3-1. Mukls vyhrál nad ABH Design 5-3. Flegmatik prohrál v rozstřelu s Orlem Čebín 2-3. Flegmatik vyhrál nad Orlem Kuřim 5-1 a v dohrávce porazili Malhostovice Orel Kuřim 5-4 opět z rozstřelu a Orel Kuřim prohrál s Orlem Čebín 2-4. Čtvrté kolo se hrálo v neděli 22. května s těmito výsledky. Orel Čebín Beta Tišnov 4-0, Orel Čebín ABH Design 5-2, ABH Design Beta Tišnov 8-2, Flegmatik Mušketýři 3-4, Malhostovice Mušketýři 3-2, Flegmatik Malhostovice 4-2. Videonahrávku z tohoto utkání jsme použili jako podkres pod komentář u třetího kola a Malhostovice hráli v bílo-červených pruhovaných dresech. Orel Kuřim Tigři Maršov 9-0, Orel Mukls 5-2. Toto utkání jsme natočili celé a uvedeme ho v dalším vysílání. Mukls Tigři Maršov, hrající v šedočerných dresech a které nyní sledujeme na obrazovce, prohráli s kuřimskými těsně 3-4. Tabulku vede Flegmatik s 62 body, na druhém místě jsou Malhostovice s 10-bodovou ztrátou. A měli jsme tedy možnost krátké reportáži z výsledků třetího kola vidět souboj prvního a druhého týmu první ligy. Třetí je Orel Kuřim s 50 body, čtvrtí jsou mušketýři s 35, pátý je ABH Design se ziskem 33 bodů, šestí jsou Mukls s 31 body, sedmý je Orel Čebín má 27 bodů, osmé místo uzajímají Tigři Maršov s 18 body a poslední devátá Beta Tišnov má 11 bodů.